Dobrý den, sledujete Prostor X, já jsem Martin Bris a mým dnešním hostem je herečka Simona Levandovská. Ahoj. Ahoj. V poslední době hraješ ve dvou seriálech, v pokračování filmu Poslední aristokratka, v několika divadlech, finišuješ vysokou školu, někdy taky fotíš módu. Jak to všechno stíháš? No, já nedělám všechny ty věci úplně na jednou, takže... Mám agentku, která mi dělá diář a společně se staráme o to, aby to stihnout šlo. No, teď to tak nějak jako nakulminovalo všechno dohromady, aspoň teda je premiéra druhé řady Dobré ráno Brno, je premiéra té aristokratky a do toho ještě se objevuješ v seriálu Zlatá labuť nově, taky to divadlo. No, který z těch projektů tě baví nebo bavil nejvíc zatím? Asi největší srdcovka je pro mě Dobrý ráno Brno. Protože to mi je tím humorem nejblíž a asi i to, pro jaký je to publikum, tím chci říct, že, to je, že se tam nemusím jako ovládat, že třeba ta aristokratka mě taky moc bavila, ale tím, že na to budou chodit i děti, tak se člověk v tom humoru musí trošku kontrolovat, že jo? A v tom Dobrém ránu naopak. No, já jsem si právě u těch jednotlivých projektů říkal, co jako je ještě práce a co už je zábava, protože někde mi přijde, že je to jasně, víc vidět, někde míň. A pak si taky říkám, jestli vůbec jedno bez druhého jde. No, jako ona to je zábava, ale taková zábava, na kterou třeba musíš stávat v 4:30 ráno a být tam jako 12 hodin, tak jasný. To je trochu práce. No a tak teda si dokážu představit, že jako člověk dokáže u těch projektů mít možnost se jako různě vyjádřit a třeba jako i vyřádit. No. Tak... To bylo asi nejvíc u toho Dobré ráno Brno, nemýlím se. No jasně, naprosto. Tam totiž panuje i taková atmosféra, když nás tam je víc než dva lidi, že se jako předháníme v tom, kdo vymyslí větší nesmysl a snažíme se pobavit ty ostatní. Takže tam má člověk opravdu, tam není stopka. Jako. No, těch projektů je jako docela hodně. Čím se vysvětluješ takový zájem jako o tebe jako o herečku, že tě jako tolik obsazují nebo tak? Jo, to já si nemyslím, že jich je zas tak moc. Ne? Jsou tři. To je hodně? Jako to je jo, v je to hodně. Době. Jo. Já si myslím, že jsem jenom měla štěstí, že jako zrovna hledali můj typ. A... Je to jenom tím? Tak teď jako máme tady možnost se sebe pochválit trošku. Jo. Jako, v čem jsou tvý přednosti? No tak jako? Já myslím, že moje přednost je smysl pro humor. Proto jsem dostala dvě velké komediální role. No. Děkuju. No, hrála jsi například Rosničku, prodavačku, takovou divokou holčinu v aristokratce. O jakou roli jako typově bys stála, ale ještě ti nebylo přáno? Toho je hrozně moc. Ale docela by mě bavila třeba nějaká feťačka. Feťačka? Feťačka, no. A proč feťačka zrovna nebo? Hele, já nevím, prostě mě to jako fascinuje od malinka. Moje máma je psychiatrička, která dělá právě se závislostma hodně. A já si myslím, že jako trošku jsem i ten typ, jo. Nebo teď jsem jako nalíčená a tak, ale... Já vlastně vypadám často jako feťák. Aha. A baví mě to hrát a furt se to snažím třeba na divadle do nějaký role strčit, nikdy to nechtěl. Tak na to čekám pořád, no. Prostě mě to bavilo. No a tak teď se docela hodně mluví o Edict v České televizi, tak dělala jsi tam třeba konkurs? Nebo nedělala, hrozně jsem chtěla, ale... A proč ne? No prostě jsem se jim tam nehodila. No. tak... Milostné scény před kamerou ti nedělají problém, to bylo vidět třeba v Labuti. Jo, tak to takový. Takový pusinky jenom. No, ale tak. Ale no tak děláme to, nebo není to příjemný, ale... Není to příjemný. Ale beru to jako součást toho a když to tam je, tak se prostě kousnu a odhodím stud a nějak to. No, říkal jsem si, jako, co by ti problém dělalo, jako, kdyby bylo třeba ve scénáři, nebo kdyby, co by jako režisér chtěl, tak do čeho bys už nešla? To záleží na tom, jako, co by to bylo za projekt, jo? Hmm. Že třeba teď jsem měla někde takový opravdu odvážný sexuální scény, ale to kdyby po mně chtěli, prostě někde v prime timeu, jako na Nově v seriálu pro rodinu, tak to by mi bylo nepříjemný, protože, no, to by mi bylo nepříjemný.
Jako proč, že to uvidí jako hodně lidí, nebo... No, jako... ne, že si spíš myslím, že by to nebylo zpracovaný tak, aby to třeba bylo jako, tady to bylo jako, že to má být opravdu vtipný, proto je to tak extrémní. Nebo třeba, když jsem točila sexuální scény v 5 let, tak to bylo taky hrozně jako citlivě udělaný, byl na to čas a hezky natočený a mělo to jako velký význam v tom příběhu a tady to třeba nutný není, takže zrovna v té Labuti si docela držím zpátečku, protože na, jako, tam to prostě nutný není. A ono možná, teď jako budu předjímat, tak třeba se můžu i plíst, tak ono to možná může být i tím vlastně, jaký poselství nebo jakou roli vlastně ta scéna má v rámci toho projektu nebo i jako navenek jako obecně. No. Je to třeba něco, jako co jsi řešila zrovna u té Labutě? Tak tam nám to jako, tam vlastně opravdu se jenom pusinkujeme a měli jsme tam jednu jako milostnější scénu, ale tam jsem to přesně řešila, protože máme hodně fanouškovských stránek, kde se okamžitě jakákoliv erotická scéna objeví a tam by to prostě bylo jenom jako, tam je to už hrozně sexualizovaný a hrozně, no. No, tak to jsme se bavili o věcech, co bys jako pro roli jako udělala, nebo co bys si zahrát chtěla. Myslíš, že nějaká role, kterou bys ještě zahrát nedokázala? Protože se někdy říká, že prostě, hlavně teda na divadle, že u některých, do některých rolí nebo do některých her musí herec tak jako vyzrát, jako dorůst. No jasně, já myslím, že spousta. No spousta. Jako, no, já nevím, nemám děti třeba, jo. Tak to si myslím, že je hrozně zásadní pro herce. No a jak poznáš, že už přišel ten čas, že už teda můžeš jako to zkusit, nebo... No, tak teď třeba budu hrát mladou maminku, ale tam nejde o to, že to je matka, jako to jde o tu holku a to, že má to dítě, není hlavní linka, ale třeba mám jako mladší sestru, nebo už to trošku si to dokážu představit, čím jsem starší, no. Ale kdyby to bylo jako, kdyby to byla hlavní dějová linka, to, že mám dítě, tak to prostě podle mě ještě úplně... Stále by mě to velkou přípravu, no. Jak vlastně se jako připravuješ na roli, nebo jako lidi si to možná různě představujou, tak mluví se tady často v médiích o nějakých těch jako metodách, co mají ty americký herci, že prostě se učí cizí jazyk a žijou vlastně, já nevím, třeba život poustevníka nebo něco. No, mi přijde trošku jako přitažený za vlasy někdy. Ano. Ale to, tak jako, jak to vypadá? Jako, no to tady úplně... nejde z jednoho prostého důvodu, protože se člověk nemůže soustředit jenom jako na jeden projekt. Třeba půl roku se na to připravovat, protože by zkrachoval. Takže musí dělat víc věcí najednou. A no, takže to u nás vůbec tady moc není a ani na to není čas. A je to jako dobrá cesta, nebo jako je to to nejlepší, co může člověk udělat? Já to nevím, já jsem to ještě nezažila, ale jako podle mě to musí být super. Jo. Mě by to hrozně bavilo. Možná záleží na té postavě taky, ne? Do tak samozřejmě. Jako myslím si, že příprava na Andrejku Dobré ráno Brno nemusí trvat půl roku a nemusím jako v Ostravě hlásit půl roku počasí kvůli tomu, abych to mohla hrát. No, možná už jsem na to odpověděla trošku předtím, ale přesto si říkám, jakou roli bys hrála, kdyby jsi hrála, jak se říká, jako sama sebe, kdybys měla jako roli na tělo? Abych nechtěla hrát samu sebe. Tím se mě ptáš na to, kdo jsem, jako. No. Já nevím. Hele, jak kdy? To strašně záleží, jo. Jestli prostě mám třeba před menstruací, tak to bych hrála prostě úplně nejhoršího člověka na světě. Pruderní hysterku. A kdybych hrála, když mám ovulaci, tak by to byla sebevědomá, radostná mladá holka, co jenom chce být s lidmi, který má ráda užívat si. No, zdá se mi to, nebo si, když se ještě bavím o těch rolích, že si jako přeskočila úplně to princeznovský období. Že mi přijde, že jako dlouhou dobu to tak bylo, že prostě herečky jako začínají nebo z kraje kariéry hrajou prostě ty princezny, chlapci hrajou ty milovníky, prince a tak. Dneska už je to možná pase, nevím. Tak... Já myslím, že už to tak úplně není. Ale no, já nevím. Prostě... A chtěla bys si zahrát princeznu? No jasně, já bych si chtěla zahrát v pohádce, ale klidně třeba vodníka nějakýho. Vodníka. Nebo... Já myslím, že by já výborný vodník. No, já si trošku myslím, že je tady spousta jiných holek, které jsou ideálnější na princezny, že jsou jako, že takovou tu klasickou líbeznou princeznu
si myslím, že by obsadili líp než mnou, taky obsazujou, protože jsem žádnou princesu ještě nedostala. A třeba to přijde ještě? No, jako kdyby to byla asi nějaká vychýlená, trošku divná, nebo nějaký spratek, tak jo, nebo třeba pohádka o nějaký hodně vysoký princezně. Hmm, nebo princezna, co fetuje třeba. Princezna Smažka, no, to by bylo super. To by bylo úplně ideální. No. Já mám v hlavě vlastně jeden takový nějaký feťácký koncept na pohádku. Tak, aha. Tak třeba a je to ještě spojí. Pohádka? Dá se tohle ještě jako z toho udělat pohádka? Jo, proč ne? Pohádka pro dospělé. Jo. No, dostala jsi někdy příležitost v nějaký roli jako ze sebe vydat všechno, co v tobě je? Jako, protože bývají takový role na divadle zase většinou a často jsou to takový ty one-man show, nebo jako, kde jo, ten chápu. Jeden člověk prostě tam jako řádí a chápu. Lidi si už říkají, on je fakt asi blázen doopravdy, nebo něco takového. To jsem ještě neměla. A chtěla bys něco takového? Chtěla bych teď na divadle jako nějak si, ne všechno ze sebe, protože vždycky jako každá ta postava, kterou hraju, je nějaký něco ze, jako malinký kousíček ze sebe tam dám, ne všechno, ale něco takového bych chtěla, no, teď si hodně šáhnout do sebe. A... No a rýsuje se nějaká taková příležitost? Já teď jdu na Erasmus do Polska, tak doufám, že tam trošku si tady to ohmatám, protože oni jsou takový surovější. A no, čeká mě teď taková vážnější postava, dramatická, tak na to se těším, protože vím, že u toho se budu muset do sebe ponořit. Hmm. Říkám si, jestli je možný, že se stane, že to ten herec jako přežene. Že se tak jako do toho ponoří, až sám z toho nějakým způsobem je jako pošramocený. Nebo se toho trošku? Já jsem nikdy tady k tomu tendence úplně neměla. Takže ne, no, ale znám lidi, který ale jsou spíš jako workoholici, že prostě už jim z toho pak šibe, no, ale s premiérou to většinou odejde. Hmm. Takže se toho nebojím. Jednou jsem zkoušela, že jsem byla zrovna po rozchodu, který mě hrozně bolel a něco takového jsem zkoušela. Tak jsem tam jako používala tady ty věci a z toho mi bylo hnusně, tak tam jsem pochopila, že ty vlastní věci moc používat radši nebudu a v té době jsem v pohodě. No, už jsme se o tom bavili, ty jsi vlastně studovala DAMU, nebo ji finišuješ nějakým způsobem, chystáš se na ten studijní pobyt do Polska. Říkám si, jak moc je vlastně důležitý herectví studovat? Jak důležitý to bylo pro tebe? Jako, je to... Asi jak pro koho? A pro tebe konkrétně, jako dokázala bys si představit, že jsi taková herečka, jaká jsi teď, aniž bys třeba studovala DAMU nebo ne, konzervatoř? Vůbec, já jsem díky bohu, že jsem šla na tu DAMU, protože tam jsem zvědomila všechny ty věci. Na té konzervatoři jsem vlastně brala dost tu techniku a nějaký to jako řemeslo na lehkou váhu, že přece nejdůležitější je ten spirit a to, co tam dáš ze sebe a na DAMU mě hodně vycepovali, takže asi jak pro koho mě všechno docela dlouho trvá a ta DAMU byla prostě skvělá bezpečná půda, kde riskovat, zkoušet si ty věci, nasávat. Hmm. No, někdy se říká, že DAMU nebo i umělecké školy umějí být někdy taková trošku jako kruťárna vůči těm studentům. Je to nějaká jako pověra, nebo to tak umí vypadat jako ve skutečnosti? Myslím, že určitě jo, ale já jsem to nikdy necítila. Myslím si, že nikdo od nás. Že jako kruťárna je v tom, že ty na 4 roky tomu obětuješ svůj život a veškerý čas. A vlastně jako třeba tvoje partnerské vztahy se většinou rozpadnou a ty přátelství utichnou na 4 roky, protože jsi tam opravdu pořád, včetně víkendů, v našem případě kvůli covidu i včetně prázdnin, takže jako v tom je to kruťárna, no, že prostě 4 roky je tvůj život jenom DAMU. Hmm, ale stojí to za to asi? Stojí to za to, no tak samozřejmě tam jsou takový propady, že se ti třeba zrovna nedaří, nebo no. Měla jsi někdy takový moment, kdy jsi říkala, že ti to za to nestojí, nebo že ne. Bys tím třeba sekla vůbec? Ne. Hned po prváku jsem měla moment, že se mi nepovedly žádné klauzury a oni mi to řekli, ty pedagogové, že to není dobrý, tak to jsem jako se trošku rozsypala, ale pak zase jsem se složila. A jak se to povedlo se zase složit? Jako byl tam nějaký moment, který tě přesvědčil o tom, že to jako bude dobrý, nebo... No, přestala jsem se litovat a rozčilovat se nad tím, že mi něco nejde a že
že určitě nikdy nic nedokážu a řekla jsem si, ne, prostě to začnu dělat. A ono je důležitý se na tý, mě to hrozně pomohlo na tý DAMU a myslím, že to vlastně bylo dobrý, že jsem měla tu konzervatoř, si to jako nebrat osobně ty věci a uvědomit si, že to je jenom práce. Hmm. No, je to jenom práce, to je jako asi zdravý přístup vlastně jako ve všem, akorát mi přijde, že u toho herectví se to často jako stírá tady ty rozdíly, že prostě jako když ten člověk tam jako funguje no, jasně, nějakýma no. svýma emocema a tak. Že ty jsi ten nástroj, takže... No. A jako co ty děláš pro to, aby jsi jako dala tu hranici, tak a teď už jako to nechávám bejt, vyčistím si hlavu, nebudu třeba přemýšlet nad prací, nad rolí nebo tak a udělám si prostě volný víkend třeba, nebo jako říká se work-life balance dneska, tak jako... Já vůbec tady to vlastně moc nepociťuju, ani nějaké ponořování se do rolí, nebo mě to nikdy, já to mám jasně oddělený a vždycky jsem vlastně měla, takže no, jako mě to nedělá problém to oddělovat ty věci a říct si, teďko si dám pohodu. Hmm. No, spíš třeba jsem cítila na začátku, čerstvě po té DAMU nebo ještě na DAMU, že jako jsem nechtěla říct ne jakýkoliv příležitosti, a přeceňovala jsem svoje fyzické možnosti, takže pak prostě jsem jako hrozně pracovala a ta hlava už to nedávala. No. Hmm. To mě právě zajímalo, jestli už si jako dopřáváš ten luxus odmítat nabídky. No, jako jo, někdy musím si říct, že tohle to nezvládnu, i kdybych hrozně chtěla, tak pak je to na úkor všeho. No. A ono se asi teda hůř odmítají věci, které by člověk dělat chtěl a pak... Jsou ale věci, které by třeba jako dělat nechtěl, tak jasně. Máš už jako věci, které si třeba dřív jako brala typově a dneska už si řekneš, hele, to už je za mnou, jako už ne. Úplně si neříkám, to je za mnou, ale když třeba, já nevím, vyjde Dobrý ráno Brno a chodíme nabídky na ty stejný, na tak úplně stejný typ, tak vím, že i kdyby mě to bavilo, tak vlastně teď to dělat nechci, protože... No, nechci prostě teď hrát zase to stejný. A nenabízel ti někdo, že budeš hlasit počasí? Ne, zatím ne. A to bys vzala, nebo? Ne, asi ne. Není to sranda? Jako, jestli hlasit počasí, já nevím, jako... Asi to není, je sranda, ne? Ale... Nevím, tyhle, v pět ráno prostě. No, to je hrůza, no. No, asi bych nechtěla hlasit počasí. To není můj obor. Okej, okay, no. Já nevím, mě by to třeba zajímalo. Jo, chtěl bys být rosnička? Jo. No. Jasně. Ne, tak na tom startu skvělý kariéry, jako nahlášení počasí jako pro televizní novináře. To je pravda. Tak až se rozhodnu, že chci být televizní novinář, tak si myslím, že to budu mít snadný a někde určitě se ženu do prosničky. Hmm. No, velkou součástí života i práce vlastně všech lidí se staví sociální sítě. Někteří herci dneska jsou, mi přijde, tak trošku jako influenceři. Někteří mají jako spolupráce a tak. Jasný. Jak to vnímáš ty? Máš třeba i nabídky na nějaký spolupráce? Nebo je to něco, o co by si stála? Nebo se tomu chceš vyhýbat? Zatím jsem měla jako opravdu tak jako tragický nabídky na spolupráci, který vůbec bych nechtěla dělat. Ale ani nějak jsem o to nikdy moc nestála a není to úplně něco, co by mě bavilo, ale kdyby to bylo třeba něco, co já opravdu používám, nebo něco, co mám ráda, tak ráda se stanu tváří toho, nebo nějak tomu pomůžu. Ale ne, mně to není moc vlastně příjemný, ten Instač. Hmm. Že dřív mě to hodně bavilo, tam si vymýšlet různý kraviny a tak. A teď vidím, čím víc tam mám třeba sledujících nebo tak, tak se vlastně víc kontroluju, že mi tam sledují děti a jasně. Tak. A je to pro mě trošku stres teďko. Hmm. To vlastně už tady na to narážíme po několikátý, nějaká jako osobní zodpovědnost vůči publiku. A jako já si totiž myslím, že řada herců to třeba tolik neřeší. Já nevím, jako začíná to být čím dál jako víc věc, jako v herecké komunitě řešit prostě vlastně, jak člověka vnímá veřejnost, řekněme v takovém tom smyslu, ne jeho osobního PR a jeho osobní značky, ale no, vlastně toho, co on nese za poselství třeba, nebo jako... A máš, protože já myslím, že to tak bylo trošku vždycky, jo? Ne? Nevím, přijde mi, že jakási jako oduševnělost tady v těch věcech začíná být čím dál silnější, protože jo. Je řada herců, který třeba já nevím, propagují alkoholický nápoje na sociálních sítích, nebo mají takovýhle typy spoluprací a podobně.
což někomu nevadí, někomu jo, nevím. Vlastně přijde mi, že možná i lidi začínají víc řešit ty sociální sítě, co si tam můžou dovolit a co ne, a jak vlastně lidi vnímají jejich obrázek. Já myslím, že to tak bylo vždycky a já to cítím, že no, že statementy, které prostě říkám, jsou důležitý a že vlastně je to trošku nějaká, ne moc, ale jako povinnost reprezentovat nějaký morální hodnoty, za kterýma si stojíš. No. A hajit ty věci a cítím, že to tak je, nebo možná v mojí bublině, tak já nevím, já mám na, třeba na sociálních sítích nějakou ty lidi, který já chci sledovat, jasně, takže s těma souzním, no. A s tím, co tam předávají a co hájejí. No, na ty sociální sítě trošku naráží moje další otázka, ta se týká i Dobrého ráno Brno, ty jsi vlastně natočila takový doprovodný videa Sugar and the Influencerka. Ano. Tak si říkám, jestli tam náhodou někde není nápad na samostatný projekt Sugar Andy, nebo něco tohoto typu. No, zatím úplně ne. Zatím úplně ne, ale rozhodně jsem si díky tomu uvědomila, že jako dělat vlastní věci nebo ovlivňovat ten obsah mě hodně baví, ale taky jsme si hodně s klukama sedli, se kterými jsme to dělali, takže Sugar Andy zatím úplně rozvíjet se nechystám, ale třeba jednou. No, ještě se vrátím jako k tomu, k té zodpovědnosti a tak, nebo vůbec jako k těm nějakým jako ideálům a myšlenkám, který ten člověk třeba má. Tak v jednom rozhovoru si řekla, že divadlo je podle tebe způsob, jak se vyjadřovat k věcem, které pokládáš za podstatné. Mm-hmm. Jaký to jsou pro tebe jako věci a myšlenky, které můžeš třeba artikulovat na divadle nebo je podpořit? To je spousta věcí. No tak... Jo, no, to je protože strašně, abych to je prostě, abych to... hele, tak jako nějaký úplně základní věci a to je slušnost a rovnoprávnost lidí, mužů a žen. A no prostě, já jako to je hrozně hlubá, jako jasně, tak... No, já možná to trošku rozvedu ještě dál, protože přijde mi, že Česká republika je možná trošku specifická v tom, že tu herci a umělci jsou občas braní jako takový jakýsi svědomí národa. Přijde mi, že už od sametové revoluce, když se něco důležitého děje, tak jsou herci a umělci jako vždycky u toho a jako vlastně u toho nesmí chybět. A tak jako by mě zajímalo, jestli sebe sama vnímáš jako v kontextu společnosti jako někoho, kdo má být hlasem nějakých jako myšlenek, nějakých jako ideálů, názorů nebo třeba nějakých jako společenských proudů, zkrátka jako někdo, kdo má být mluvčím něčeho, protože zase někdo tvrdí, že jako, a proč to má být zrovna herci? To je jasný, no. Hele, já vlastně to tak vnímám, že by to tak mělo být, ale já sama se do toho nehrnu a vždycky, když se něco děje a ostatní třeba mý kolegové se k tomu vyjadřují, tak já si říkám, proč přesně zrovna já bych, jako, jak to všichni vědí, ale mě to přijde naprosto pochopitelný, protože to jsou tváře, na které ty lidi chodí na ně do divadla, nějak jako je znají, ztotožňují se s nima. A přijde mi proto naprosto přirozený, že pak vlastně oni se stanou jako jejich mluvčíma, nebo to řeší ty věci, když jsou neustále vidět. No, a promiň, na co se ptal? No na tohle, na jako tohle. Jestli se vidíš jako někoho, kdo tohle má dělat. Jasně. A jako případně, co je to, za co bys se jako postavila, nebo co bys jako si vzala na triko, když to řeknu jo. Úplně takhle. Hele, já úplně se tak ještě necítím, protože nemám pocit, že by mě vlastně nějak jako... Úplně se tak necítím, ale třeba teďkon, když hraju lesbu v té Zlatý labuti, tak už mám potřebu se vyjadřovat tady k těm tématům a mám pocit, že to má nějakou sílu, protože ta komunita těch lidí, kteří nás sledují a jako píšou nám, tak je velká. Jasně. Takže v tom třeba cítím povinnost se k tomu vyjadřovat. No, lidi, co tě sledují, a jak jsi říkala, ta komunita, tak a nejenom ve Zlatý labutě je velká, možná třeba i proto, že mi přijde, že vlastně o tobě docela hodně píše bulvár. Jo. Některý časopisy, myslím, že tam jako se o tobě často píše, o tom, že po tobě slídí nějaký stalker nebo o tvých vztazích a tom, kde jsi jako řádila na párty a takhle. Tak. Já moc nevím, mě občas něco posílá babička a to je jenom, že jsem na prachy. Jo, tak nic jiným nevím. No, to se říkalo, no. Já jsem to řekla jednou u Krause, no, od té doby jako z legrace. Od té doby seš na prachy. Všude píšou, že jo.
No to. No, tak právě mě zajímalo, jako jak to bereš, že jako se o tobě píše, člověk vlastně nemá pak kontrolu nad tím, jak se o něm mluví a tak, jestli cítíš potřebu nějak to řešit, vyjadřovat se, nebo jestli jako... Ne, vůbec, mě tohle to je úplně jedno. Já to vůbec jako neberu vážně, protože to jsou opravdu slátaniny. Slátaniny, no. Takže no, já maximálně... Neškodí tak to? Jestli mi to neškodí? Já myslím, že... Teď si každý bude myslet, že jsi na prachy. No tak jako, jestli si to tamhle někdo myslí a věří tomu, tak jak já můžu ovlivnit jeho názor, že nejsem, jo. Já jako, no, tohle člověk neovlivní a jak si tomu někdo věří. Ale myslím si, že jako ty lidi, kterých já si vážím a chci, aby o mě dobře smýšleli, tak podle mě nevěří v časopisu na kafičko. No, víš už teď o nějakých projektech, nebo spíš, jestli už teď můžeš mluvit o nějakých projektech, ve kterých se třeba v nejbližší době objevíš, nebo na kterých budeš spolupracovat? No, já teď nevím, jestli to můžu říkat, ale budu natáčet takový true crime tenhle semestr. A měla bych točit film s Rozálí Kohoutovou, kde bych právě měla hrát taky mladou matku. Ale to by se točilo až za rok a půl, tak teď se sbírají na to peníze. A tam je téma otec na mateřský, a tak na to se moc těším. Dobrá, tak se budeme těšit taky, až to bude venku. Díky moc za rozhovor. Taky děkuju.